Našeho systému se dostanete z hlavní nabídky, kde vidíte tlačítko Přihlásit se. Přes toto tlačítko se dostaneme do členské sekce, kde pokud nemáte svůj účet a nejste přihlášeni, tak vidíte kalendář, kde normálně by těch aktivit bylo víc, ale vzhledem k současné situaci nemáme naplánované běžné hodiny ani aktivity. Potom je tady sekce video, kde si můžete prohlédnout buď to jednotlivé balíčky, které po rozkliknutí uvidíte náhled těch videí, anebo sekci všechna videa, kde vidíte, co vše v našem systému, a vidíte, že těch stránek už je tady spoustu, uvidíte za různé lekce. Potom se ještě můžete podívat na všechny lekce, které ovšem vypisují ty lekce, které jsou, řekněme, naživo různé aktivity. V tuto chvíli jsou tady vypsané pouze dva jogové víkendy a ty běžné lekce ve studiu nejsou. Dál se do systému dostaneme tak, že dáme tlačítko Přihlásit, a já už mám vytvořený účet, tady jako Simon Paulus, tedy jako náš syn, takový fiktivní účet, ve kterém vám potom ukážu, jak se dostat dál. Tady dáme přihlásit. Pokud byste účet neměli, tak samozřejmě první se dá vytvořit účet. Ten lze buď to vytvořit a propojit s vaším Facebookem nebo s Google účtem, a nebo klasicky přes e-mailovou adresu a Vámi vybrané heslo se můžete přihlásit do systému. Já se teď přihlásím tedy jako Simon. Přihlásit. Můžete dát i trvalé přihlášení tam zaškrtnutím toho výběrového políčka a potom nebudete muset se po každý přihlašovat, ale pokaždé, když kliknete na tuto webovou stránku, tak už budete rovnou přihlášení a uvidíte toto základní okno. To, co tady vidíte, je hlavní nabídka na levé straně. Pokud byste ji neviděli, je možné, že je skrytá, a potom tady jsou tři takové tečky, přes které můžete si buď to skrýt tu levou lištu a vidět jenom ikony, anebo si ji zobrazit celou, abyste viděli, jak vypadá všechno tady na té levé straně, včetně kalendáře, včetně členství a tak dále. Tady v té hlavní části potom buď to vidíte kalendář nebo všechny lekce, případně další možnosti z nabídky. Pokud se rozhodnete, že chcete některé členství z těch našich online nabídek, ať je to měsíční členství, nebo je to některý z balíčků, který je třeba fyzicky orientovaný, jako je yoga scalp s Kristínkou, nebo třeba jogová terapie, kurz, a nebo to měsíční členství, tak je najdete v sekci členství. Tady dáte koupit členství, a zde si můžete vybrat z té nabídky, která tady je. Teď si uděláme takový test tady přes Yoga Online za 390 korun na měsíc, dáme koupit a já můžu zaplatit buď to přes platební pránu, která mě potom provede tou platbou, a nebo zaplatit z kreditu. Simon tady má kredit, takže já na jedno kliknutí zaplatím z kreditu. A v tuto chvíli se mi už rovnou otevřela sekce kde jsou veškerá videa z této části, to znamená z tohoto měsíčního předplatného. Dáme načíst další videa a můžeme pokračovat dál. Je tady teďka aktuálně kolem 130. Video tedy najdete tady pod sekcí Mé členství a vyberete si to dané. Vidíte, že Simon tady má spoustu těch členství, ale teď nás zajímá ta yoga online, takže se vrátíme zase zpátky na jogu online. A zde si můžete jednotlivá videa prohlížet. Pokud chcete nějak jednodušeji filtrovat, zatím to lze tak, že přejdete do sekce video, kde jsou komplet veškerá videa, včetně těch specializovaných balíčků a včetně třeba i kurzů. Ty vám ale půjdou spustit jenom v tom případě, že to členství k tomu danému kurzu máte zakoupené. Možnost filtrace je tedy podle jednotlivých kategorií, to znamená třeba těch kurzů. Potom je tady filtrace nebo setřídění podle jména od nejstaršího po nejnovější a nebo můžete vyhledávat video podle vašeho výběru, podle vaší preference. Třeba podle délky, teď se teda vyhledává hlavně podle názvu, ale za nějaký čas tady budeme mít i další přidané filtry.